Zdarec všichni, moje jméno je Nejva, vítám vás u další série, kterou rozjíždíme na kanálu Nejva Games. Nebudu podceňovat vaše skilly z první třídy, takže všichni jste si určitě přečetli, že budeme hrát Far Cry. Kdo to nevidí, tak je tady nahoře napsáno Far Cry. Herním světem hýbe vydání Far Cry 4, super pecky, kterou už nahrává spousta lidí na českým i zahraničním YouTube, takže já se o to pouštět nebudu, protože nechci soupeřit s Googlem o sledovanost, to asi jako uznáte, že nemá smysl. Ale říkal jsem si, že by mohlo být zajímavý třeba pro mladý hráče, který Titans ty doby nepamatujou, podívat se na to, jak ta série vůbec celá začala. Podívat se do roku 2004, kdy studio Crytek vydalo CryEngine 1 a vydalo Far Cry. Pustíme se do toho. Budeme hrát kampaň, dáme si na médium, start. Proběhne intro, do kterého vám nebudu kecat, vychutnejte si ho. Všichni jste jistě pochopili, že toto jsme my. My jsme Jack Carver, drsňák na slovo vzatej, protože kdo jiný než drsňák by přežil útok raketou na svoji loď, útok mutantů, útok armády, dalších drsňáků. Takže máme nádhernou havajskou košili, červeno-bílou a začínáme hrát. Ocitli jsme se v nějaký stoka žumpa, ve který se musíme dostat. Ta paní, která tam odjela z naší lodi předtím, než ji zničili, byla Valérie Konstantin se jmenuje, což je novinářka, která přijela do Mikronésie, aby se vyfotila nějaký ruiny japonský z druhé světové války, a my v tom máme pomoct. My máme pomoct v tom, aby si to úspěšně vyfotila, ale ono to není tak, jak se zdá všechno. Kostřička. Pravděpodobně nějaký japonský voják, ještě z dob druhé světové války. Jasně, musíme najít cestu ven, to jsme asi pochopili, že jo. Nemusíme být drsňáci, abychom viděli, že máme vypadnout. Hej, tyjo, hej, chuchu? Blbá smrt, připlácl kámen. Tak, tady se musíme skrčit, proplížit. Ve hře se můžeme krčit a plížit, jak jste pochopili. Dokonce můžeme takhle úplně lehnout na zem a plazit se. Hej, tady je hrudní košíček. Lepčička, oudíčky, paráda. Tak a tady už vidíte výhled na to, kde se budeme pohybovat. Jsme v Mikronésii na nějakým neznámém ostrově, který si uzurpuje jistý šilný vědec. Diktátor to ještě není, to ve Far Cry ještě diktátoři nebyli. A všechno se nám to brzy začne hodně, hodně zamotávat, protože jsme se dostali někam, kam jsme se dostat rozhodně neměli a rozhodně nechtěli. Tady máme schody nahoru. Další kostřička dokonce ve slušivé uniformě.
pravděpodobně nějaký japonský voják. Tak, vylezeme nahoru. Jo. Keep an eye out for some punk in a red Hawaiian shirt. If you see him, call me at once. Am I understood? Yes, yes sir. I'm heading out. Tak, toto byl drsňák číslo 2 a drsňák číslo 3. Drsňák číslo 3 je Cannon Footer neboli Redshirt a ti budou hodně umírat. Drsňák číslo 2 byl Colonel Richard Crow, pamatuju to správně. A myslím si, že jo. Který nás bude nahánět pravděpodobně. Tak, my tady máme se proplížit. Hej, čeče, ale jako bychom se mohli proplížit tady tudy. Ten drsňák číslo 3 je ku podivu bystrej, takže radši vypadneme, dokud to jde. Super, povedlo se nám to, aniž bychom upoutali jeho pozornost. Tak to nebudeme riskovat. To je takzvaný mercenary, budou tady, budou jich tady velký skupiny a ty nás prostě budou zabíjet. To jsou jedni z těch hlavních, co jdou proti nám. Colonel Crow je takový jejich kápo a řekl bych, že to bude jeden z bossů, který bude muset zabít. Dostáváme se ke dveřím, otevřeme si to F-kem a tady se posouváme příběhově dál. To je Harlan Doyle. I've been tracking you since you and Val arrived. Who are you? I'm the guy who's going to tell you how to survive. Call me Doyle. How do I know I can trust you? Well, for starters, how about the fact that I haven't turned you in? That radio has a bio reader. Since I know you're there, I could have ratted you out already. Good point. Keep talking. Listen, you need to get out of there and quickly. I'll help you as much as possible, but you don't have much time. There's an exit that will lead to a small camp. Be careful as you go. This area is crawling with mercenaries. By the way, name's Jack Carver. By the way, Jack's Carver. Jack Carver. Name's Jack Carver. Jack vyřezávač. Hej, tady jsme porazili nějakou polici. Super, takže dostáváme se ke zbraním a k první munici. Prostě klasická střílečka, FPS-ko, first person shooter. Takže tímhle s tím střílíme levou myší. Pravou míříme blíže, R-kem reloadujeme, nereloadujeme, nemáme co reloadovat pravděpodobně. Ale mělo by to fungovat, reload, jasně. Doyle nám říká, že bychom si měli vzít nějakou, něco, co zaplácne tu naši červenobílou košili, abychom nebyli tak vidět. Nejlépe nějaký armor, a ku podivu tady armor, takže máme armor. Super, vypadneme z těch bunkrů a trošku se pokocháme. Super. Tak, Doyle už nás vidí o moc líp, protože jsme se dostali ven z těch betonových bunkrů. Tabem se podíváme. Jo, máme prohled. Tabem se podíváme na naše úkoly, máme prohled tady ten z ty chatky, abychom sehnali co nejvíc zbraní a munice. Tam je helikoptéra. Pat jako Black Hawk, co? Střílet po ní nebudeme, ten nás bude nahánět. A tam už jsou první týpkové, ten si v pohodě rybaří, tam ten v pohodě přenáší nějaký bedny, nebo co to dělá? Jo, přenáší bedny. No a my máme vlastně první možnost podívat se, proč byl Far Cry taková pecka, já tomu naprosto rozumím i v tuhle tu chvíli, kdy ta hra je prostě 10 let stará. To, co Far Cry přinesl, nebo možná naopak, to, co přineslo Far Cry, byl CryEngine 1. CryEngine 1 vznikl jako nějaký technický demo pro karty od NVIDIA. Tady ta hra původně se jmenovala X-Isle a bylo to fakt takový demíčko, aby ukázalo, co prostě NVIDIA umí. A hrozně se to chytlo. Na veletrzích se to všem strašně, strašně moc líbilo. Takže Crytek se rozhodl, že z toho udělají hru. Crytekové jsou z Německa, myslím si, že ve Frankfurtu. Pardon, tady. Budeme takhle dole. Ahu, prásk. Teď už můžeme R-kem reloadovat. Tak, čekáme návštěvu dalších drsňáků. Další Cannon Footer pro naše pistole. Dobrá věc je, že sudy, které jsou označený žlutě jako hořlavina, vybuchujou a zabijí všechno kolem. To je pozitivní, to mám rád na hrách. Hou, tamhle jsou, tamhle. Tak, moment, moment. Je důležitý, aspoň se mi zdá, kam ty týpky zasáhnete, když jim dáte headshot.
Au, ne, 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 teďka budeš přebíjet, jeli to, sakra. Tak, když jim dáte headshot, tak by měli umřít rychle, ale musíte se trefit. Ne jako já. Super. Munice jedna. Podíváme se tady, tady by mohlo něco být, že jo. Minimálně rybářský prut bychom mohli použít. Nikde nikdo, super, tam jsou mrtvolky. Jo, výborně, tady máme M16. Můžeme mít jenom 4 zbraně, mezi kterým přepínáme kolečkem a myslím si, že i číslama, ale to teďka jedno, já používám kolečko. Nicméně vraťme se ke CryEngineu, k Crytecu a k NVIDII. Crytek je německá firma, kterou založili nějací 3 bráchové, založili v roce 99, pokud si dobře pamatuju, a CryEngine, jak už teda říkala, bylo technický demo pro NVIDII. Hra X-Isle se velmi, velmi líbila, takže se rozhodli, že to udělají Far Cry. A Far Cry prostě přetransformoval naprosto fenomenální sérii, která už v tuhle chvíli má 4 díly. Jak už jsem říkal, tak teďka vyšel ten díl číslo 4. Je to naprostá pecka. Takže herní svět a osud bývá někdy spletitý a v celku náhodný. Tak má být, máme o čem mluvit. Hej, mapičky. Nějaký havajský tanečnice. Proč ne? Lékárničky nepotřebujeme, jako zatím to vypadá, že jsme celku OK. Tak, Doyle nás v tomto chvíli může zásobovat waypointama, nebo jak to nazvat. Měli bychom mít možnost moc střelby X. Aha, dávka jednodlivý, super, tak jo, můžeme si přepínat moc střelby tady u tohle z té zbraně. A tady někde bychom měli najít důležitou součást tohle z té hry, a to je dalekohled. Já mám teda tu možnost hrát tuhle tu hru, protože už je z roku 2004, ona vyšla v březnu 2004, v Evropě vyšla, myslím si, 23. Jak nám padají framey, to se mi úplně nelíbí. V Americe 26. nebo to bylo naopak, nevím, je to v celku jedno, tak tady nás máme. Super. Tamhle vlevo dole, jak máme tu mapu, tak tam vidíme ten waypoint, kam máme jít a máme tady teďka brýle a já nevím... Ne, tak Gčkem se nedávají brýle. Rozumíme tomu. Čím se dávají... Jo, Bčkem. B. Jako brýle. Super, tak jo. Ty jsou velmi důležitý, protože nám ukazují, kde máme nepřátelé a umí fakt jako hustě přiblížit a umí dokonce odposlouchávat na dálku. Jo, tam je kolonel. Super, takže máme jít k waypointu, půjdeme k waypointu. Můžeme se přebrodit tady ten záliv, ta voda je naprosto boží. To bylo jedno z hlavních deviz CryEngineu, tak byla tady ta voda. Teda, to je fakt hustá. I teďka se mi hrozně líbí, jako určitě to bylo překonaný, ale fakt se mi hrozně líbí. Tam je helikoptéra, vidím správně. Jo, vypadá to jako helikoptera, tam je kolonel, tam jsou nějací lidi, kteří zemřou za chvíli. Tak a můžeme používat nejrůznější dopravní prostředky od aut, jeepů přes... viděli jste, jak to tam rostlo před náma, ten strom. přes čluny až po rogalo, který teda bylo spíš jakoby takový, spíš jenom pro efekt, ale bylo takový oživení, což si myslím jako, že vůbec není špatný. Co s tebou, jako zabijem tě? Mohli bychom na tě zabít. Jseš mrtvej náměstku. Akorát mě tady, jo jasně, ale to asi zlobí, protože mě zlobí ta myš. Já jsem musel pořídit novou myš? Pravý tlačítko mě zlobí. Prostřelíme křoví. Očividně? Tak co? Hej. Kdo po mně střílí? Tam se někdo schovává a tady někdo po mně střílí a to není úplně dobrý, jo.
Hej, kam utíkáš, ty jo? Já zase mě střílím dozad. Jo, tamhle nahoře, a tak to není dobrý. Co? Headshot? Headshot? Au, je. Dlouhý pád z hůry. Tak potřebuji bychom nějakou munici, doufám, že tady na mě nevyběhnou nějací zlobí šáci. Vyběhnou, že jo? Jo, mercenáři jsou trénovaní a vypracovali společně, sakra. Tak mám tě. To, teď jsem otevřel nějakou pandořinu skřínku, co? Hej, kde ses tady vzal, ty parchante? A už nezastavím, že jo? Mám se někam zdrhnout. Naštěstí mám docela dost munice. Padá to z nich jak z krávy. Tak je to dobrý. Co je to všechno? Až někdo přijde. Kolonel odešel, ten nás asi neslyšel, což si myslím, že dobře. Ale bugina, super. Vezmu si buginu a prvně se zkusím podívat tady nahoru. Buksovací pitlík. Pic. Hej, a zase další. Já o vás vím, sice nevím úplně, kde jste, ale... Hej, odkud vychodíte, kucí? Takhle běžíš kolem mě a... Jak jsem stál, tyjo. Co, s shiftem běháme? Je, vypadá to, že jo. Tak zkusíme vypadnout, nebo nás tady prostě nějak jako hrozně... A já bych se rád podíval nahoru, tak se zkusím podívat ještě nahoru. No to je rychlost, tyjo, bych čekal jako mnohem víc. Mnohem větší rychlost od drsňáka. A navíc bych teda čekal jako, že neplazí hnedka dolů. Jo, super. To asi nebylo úplně nejlepší, co vlez tak nahoru. Máme tady sice munici, ale jsme tady jak na střelnici. Skama. Jo, tamhle zvrchu, tyjo. Jako československé opevnění vidíte z jedné věže na druhou, jo. Dobře, tak jo, tak já se zdekuju, sedneme do buginy a vypadneme. Tak, šup. Aspoň doufám, že sednu do buginy, a tady mám zapnutý titulky, takže nevím úplně přesně, co mi říkal, soudruh Doyle. To ode mě vůbec nebylo hezký, tohle. A já jsem umřel! Jak to jsem umřel? Return to game. Jo. Load checkpoint. Tak to je dobrý začátek. Tak na začátek jsme umřeli. Tak to zkusíme udělat znovu a lépe, tyjo. Jako stealth akce to není, tak já doufám, že to nebude, jak jsme se plížili. Takže znovu a lépe. Jak na to půjdeme? Asi na to musíme jít trošinku chytře, než jsme šli teďka, že jo? No, takže. Tamhle je nějaká kontrolní věž. Tamhle je kousek další kontrolní věž. Tamhle je spousta týpků. A co máme udělat? Máme jít do kempu, tyjo. No tak a do kempu přece nemůžeme jít bez toho, že bychom tady všechny zabili. Když všechny zabijeme, tak oni sem prostě polezou jak oteklí. Tak ještě jenom to zkusíme. Když tak to znovu naloudujeme. Kam jdeš? Dostal jsi to? Nedostal jsi to, viď? On takhle plíží černoušek křovím. Chce mě oběhnout, ale nepodaří se mu to, protože o něm vím. A to je určitě ještě někdo další, že jo? On po mně hází granát, to se mi snad zdá. A já ještě ke všemu mačkám špatný tlačítko, tyjo, další granát. No to snad nemyslíš vážně, čeče. To se dělá. Vás učí doma v chatrči, takovýhle věci. Jo, paráda. Mercenaries are trained to work together. To jsem pochopil, jako že jsou trénovaní, aby se na mě počkali všichni kolem dokola. Tady je. Ne, nevezmeš ty. Nevezmeš care o mě. Jo, tak. Další obrovskou výhodou CryEngine bylo to, že jste se mohli nejenom pohybovat, ne v nějaký koridorový jakoby architektuře těch levelů, ale měli jste prostě obrovský množství, obrovský prostor toho ostrova a mohli jste jít kamkoliv. Což jako zase mi nezdá úplně, že jako vhodný, jo. Když tady takhle umírám pomalinku. No tak umři, já se o ten musím trefit, ale abys umřel, viď? To jsou taky jako nepraktičnosti těch akčních her. Musí to být celku přesný. Co? Dostanu ti přes to křivě nebo nedostanu? Furt se tam jako takhle kinkla, že se tady nestanu, ale jo, dostal jsem přes křoví, to není špatný. To je dobrý vědět. Tam je další. A někde, tam je další.
Tak co? Nestačilo, ty. Fakt vás tam je ale hodně, hodně moc, ty. Moc se mi to nelíbí, tohle se to. Kolik vás tam je? Hohoho, ty seš teda akční, čeče. Seš jako já, když jsem hrával Airsoft. Rambo style. Tak, už nemáme munici, musíme se tady nabrat. To by mohlo stačit, že jo. Tak, vypadá to docela dobře. Klidně, možná tamhle zvrchu ještě někdo přiběhne. Nebo nepřiběhne. Nevím, jak tady funguje, jestli to jsou jakoby vlny, které mají omezený počet jakoby lidí. A když doběhnou, tak je hotovo. Tam je další. Myslíš si, že ho nevidím, ale já ho vidím. Vidím tě, velký brácho. Nebo jestli to prostě musím jako někam dojít a pak to skončí. Jestli mi rozumíte. Na to musím na všechno přijít. Já jsem tu hru nehrál totiž, musím se přiznat, to jsem možná měl říct ještě úplně na začátek. Ale tohle z tu hru jsem nehrál, hraju teďka poprvý. Koupil jsem si ji na Gogu za pár dolarů, nevím přesně kolik, ale fakt to byla jako naprostá trivialita. Je to prostě 10 let stará hra, tyhle kárnička, super. Takže tyhle z ty hry tam jsou fakt jako za lacení prachy, takže pokud by to někoho zajímalo, nechtěli byste si stavat nějakou pirátskou verzi, cože? Tak gog.com, Good Old Games, stránka, kterou mám hrozně rád, to už jsem několikrát říkal, hej, headshot, to bylo pěkný. Doporučuju. Poříte si tam. Další z kontroverzí téhle hry bylo, že měla automatické ukládání, což se ne všem líbilo. Všichni byli zvyklí na to, že si prostě řeknou, kdy si uloží hru a tu hru si uložili. Tady to bylo na checkpointy, tady jste museli jakoby dojít někam, ta hra se vám tam uložila a když jste umřeli předtím, tak jste prostě umřeli, museli jste jít znovu. Locked off. Se nedostanu, mohl bych sehnat nějakou tu, nějakou, tam je brokovnice, to bych každopádně měl sehnat nějakou kartu, kterou se tam dostanu, kde pak ji seženu, tamhle je alarm, tak musím si dávat pozor na to, aby někdo nedoběhl k tomu alarmu a nespustilo, protože to se sem nahrne určitě strašná spousta dalších potenciálně krvelačných nabušených kulturistů. To vypadá tady. Karta, super. Počítač. Počítač nic, tam to má nějaký čínský nebo japonský. Kávovar, paráda. Nerozbitný kávovar, super. Takže věci se tu nedají rozbít, knihovnička. No kdo by to byl čekal, že prostě banda zabijáků prostřed džungle bude mít takhle vybavenou knihovnu? Že bych si početl. Je tu někdo, není tu nikdo. Co je tohle? Jsou binokulár, to nepotřebujeme. A tady jen tak prostě vidíme kolem nějaký zásobníky s plynem, to by možná bouchalo, kdyby ho to střelil, ale nemusíme. Tak, zdraví máme naplno, tady se podíváme ještě do TT. Tam do té klece a pak nasedneme tamhle do buginy. Jo, máme ukrást vehicle. Nasedneme do buginy a vypadneme, ale prvně se koukneme sem. Tady byla brokovnice, což by nám mohlo pomoct. V souboji. To není brokovnice, to není brokovnice, jsou zklamaný, to jsou M16, a to mě mrzí, jsem teda otevři se. Jo, a už jsem se lekl, teda tady zůstanu. Už jsem si myslel, jako, že to jsou brokovnice, ale jsou to M16, takže to nevadí. Tady sebereme aspoň, ne, špatně tlačítko, sebereme tady brnění, brnění nesebereme, máme bugina. Výborně, bugina se hrozně blbě ovládá. Co jsem si mohl zkoušet. Tak, a musíme vrazit teda jako tady tudy někudy. Hej, divoký prase tam běželo. Hele, uložila se nám hra, super. Máme se dostat k nějakýmu... Moment. K nějakýmu... Tyvádo. Transportéru, no k něčemu takovýmu, no. Tyvádo, to není dobrý tohle, to. Nemám tady jako možnost změnit si.
změnit si pohled, protože hej, navíc se na mě někdo útočí. Super, tak. Přesně takhle jsem nechtěl skončit teda. Zemři. Tak, zase nejdu správně, co? Ježíš Maria, no to není úplně pohodlný tohle toto. Hej, tady to je lepší, je lepší vozidlo, vezmu si tady tohle, máme granátomet dokonce. Se nám bude zabít lépe a radostněji. Tak, ještě bychom teda měli zjistit, kudy a kam máme jet. Jo, není to granátomet, to kulometr, vypadá jako granátomet, ale to nevadí. Běž pryč, uhni buginu. No ale já furt jdu jako blbě. No tohle bude zajímavý ještě, to bude zajímavý. No teď jsme přijali, že jo, takže to prostě nepojedem. Bambus, jo, tady nějaký baobaby nám překáží v cestě. Tak, pojedeme tady tudy. No tak to ovládání, to bude teda jako na to si zvyknout. Tady bychom mohli někam nahoru, že jo, tam je cesta? Nebo se mi to jenom zdá? To je pěšinka, pojedeme pěšinku pro zvěř někam k transportéru. Nejdeme asi úplně dobře, ale někam dojedeme. Když tak umřeme, načteme si to. Co vy tamhle? Můžu vás takhle jako poškorpit z dálky? Počkej, stůj. Hej, ale no tak, jako, to jsem prostě přišel o munici nebo co? Šmaria, tyjo. Tak to docela lamin, tohle toto. Co tu máme, mám tu něco dobrýho? Hej. Výborně, to se nám docela hodí. A zpátky tahám, nevím, co takovýho, že jo? Už se můžu střídat, no tak to moc nechápu, co se teďka stalo, ale dobře. Tak, mám tady mapu? Nemám tady mapu. Každopádně potřebuju, šmarja, potřebuju tamhle někam, jak vede ta šipka, že jo? Tak pojedeme za šipkou. Teď takhle nahoru by to šlo, třeba. Řekl jako docela divoký na to, že jdu jeepem. I na to, že jdu jeepem, to přijde docela divoký. No už jedu úplně špatně teďka. Pravděpodobně teďka vletím do náruče nějaký skupince nějakých diverzantů, kteří mě zabijou, stáhnou z kůže a sežerou. Tě. Super. Tohle to se mně nelíbí, to mě nebaví. Prdím na to. Nebudu jezdit autem. Musím někam nahoru. Někam nahoru. Mám tady pěšinkou. Reloadnem si, abychom měli připravení, až to na nás rkne. A vyrazíme hledat carrier, neboli transportér. No, ale já si myslím, že pro začátek, na první dílu jsme toho vylamili docela dost, takže já tady ten díl ukončím. Díky moc za pozornost, doufám, že se vám to aspoň trošinku líbí, řekněte, jestli jo nebo ne, dejte palec nahoru, palec dolů, prostě ať vidím, jak si stojím, mám pokračovat, nemám pokračovat, zajímá vás to, nezajímá vás to, a potkáme se příště buď u dalšího dílu z Far Cry 1, nebo u nějakého dalšího let's playe. To je zatím, mějte tady nějaká rozpadlá chatrč, tyjo. Bude tady mina? Nebude tady mina, to je dobrý. Tak jo, mějte se zatím, čau.